pojďme se pobavit, co je vlastně pro tebe důležitý vidět jako v portfoliu. Jako stačí, když to portfolio je nějakým způsobem přehledný, je jedno, jestli je to PDF nebo online, prostě chceš vidět, co dělá ten člověk a má tam nějakou konzistenci, nebo chceš vidět témata, nebo jako co je pro tebe jako důležitý. Teď mluvíš o ilustrátorovi, grafice. Ano. Prosím tě. My se potom dostaneme ještě k těm autorům, vlastně k tomu, když chceš jako vydat sám něco vyloženě. Jasně. Ale pojďme se ještě bavit chvíli o těch ilustrátorech. V první řadě by tam neměl zapomenout přikládat fakt tu svou tvorbu. Jo, i se nám stalo opravdu, jo. Že posílají grafici a ty říkáš, aha, super, a kde vidím jako nějakou ukázku, že jo? Takže, jo. Takže na takovýhle e-mail už jako opravdu zpětně nemáš potom kapacitu reagovat. Aha, super, tak nám pošlete teda ukázku, jo, ještě to je úplně zbytečná práce potom, protože... Tak už to člověk... můžu vám něco poslat? Ano, no, tak... ano, jo, to je úplně, tak to je super, takže... Úplně ideální případ je, když má odkaz na nějakou svoji internetovou platformu, portfolio, nějaký web, nějaký blog, jestli má nějaký účet na těchto různých grafických stránkách a popsat taky ideálně nějakou svoji tvorbu. Jo, jestli to je opravdu úplně random začínající člověk, který ilustroval akorát něco, co viděla máma doma, anebo jestli to je věc, která opravdu už třeba se nějakým způsobem dostala do oběhu. Vyhrál jsem tu a tu cenu, i když ty ceny většinou působí tak jako aha, to je nějaký oceněný, jo, takže to většinou není úplně rozhodující faktor, ale rozhodně by tam mělo zaznít, co ten člověk má za sebou po té profesní stránce, jestli teda... No. Možná není vlastně úplně špatně, když tam napíše, že to je začátečník, protože vlastně i vy jako víte, co od něj můžete čekat a na který projekt ho vlastně jako nasadit, protože i začátečníci jako dělají a i ten vydavatel vlastně sem tam potřebuje, dejme tomu pro začínajícího autora, ty jsi to sám řekl, vlastně asi tam bude i levnější náklad, že jo, na obálku nebo na ty ilustrace a v takém případě se šáhne po juniorovi, ale je vlastně důležitý to vědět, že jo, aby to nebylo právě nasazení jako na špatný projekt a pak z toho byli všichni jako tak jako nesví, jo. Určitě, měl by tam hodit i témata, na který se jako specializuje. Nejhorší je, když ti někdo řekne, kreslím všechno. No, to samozřejmě si říkáš, aha, dobrý, tak jedem dál. Takže většinou by bylo dobré, aby tam dal i na co se specializuje. Jo, jestli to je nějaké personální věci, figury, jestli to je, já nevím, příroda, jestli to jsou nějaký předměty, jestli to je vesmír. No, třeba když jsem zmiňoval, že ty šprty a frajery, tak jsme měli fakt problém v tom vesmíru nakreslit opravdu realistickou, pěknou vesmírnou loď. Jo, tam bylo řada pokusů, až to zmanežoval ten art direktor tady a podařilo se to. Jo, takže i tohleto, protože ty si ho potom dokážeš zaškatulkovat. Řekneš si, aha, tak uděláš si databázi a můžeš si to tam rozdělovat. Tohle je vesmír, tohle jsou persony, tohle je prostě, já nevím, noárová tvorba, tohle je hyperrealistická tvorba atd. Takže ať napíší něco o sobě, ať napíší, co mají za sebou profesně, ať napíší, na co se specializují a ať tam dají odkaz prostě na svou tvorbu, ať je to vidět. To jsou takové čtyři základní věci. Jako nemusí tam psát, že jsou flexibilní a že plní termíny a takovéhle věci. To se tak nějak jako předpokládá. Jo, u těch, no, hlavně těch se lidí. To uvidí. Jo? A hlavně se to uvidí a hlavně chceme vidět někoho, kdo to opravdu splní. No. Tyhle ty věci. Konečně jednou. Či.